Bezděkov je obec s asi stovkou obyvatel. V polovině 18. století uvádí Tereziánský katastr, že Bezděkov byl kolem roku 1725 nově vystavěnou vsí na vrchnostenské půdě, která náležela k radnickému panství. První písemná zmínka o obci Bezděkov je ale už z roku 1234. V následujících staletích ves zpustla, aby mohla být znovu postavena právě v polovině 18. století. V tomto období zde žilo 5 usedlíků. Jeden byl krčmářem v panské hospodě, která byla v čísle popisném 1, tedy u mulačů. Pokud projdete po návsi okolo rybníčka a hezky upravené zvoničky, pak dojdete k památníku 18 bezděkovských mužů, padlých v první světové válce. Do obce se dostanete i vlakem, ale my se vydáme autobusem do další vesnice, Březina.